Škoda, že se mi nepodařilo zapnout dříve foťáček, ale to nevadí. Běžela kačenka, běžela briketka a tady máme krásnou šíšulku, srdíčkovou, náramnou kočičku, princezničku, úžasnou krásku, nesmírnou. Plachou, ale už udělala po letech, protože ona je šíšulka útulková pamětnice, udělala velké pokroky už za náma. Tak jakoby přichází třeba, když tady jdu s papáním, tak ona přijde a nechá se vlastně nějakým způsobem jakoby na to jídlo nalákat a můžeme být v její blízkosti a už mezi námi i chodí tak, že vlastně nenechá se pohladit. Manipulace na vyšetřovacím stolečku je taková jakoby dramatická, dramatičtější, ale chodí za náma, bere nás, ví, že jsme nositelé jídla a posluhové, jak se říká. A ona tady má šíšunka, sestřičku Kačenku. Kačka se zvrátila do svého křesílka. Kačka z Kačky je mazal největší, ale ona byla vždycky jakoby přívětivější už od začátku, i když byla Kačenka plachá. Ale šíšunka, na kterou koukáme, ta zůstala plašánkem, ale je úžasná. Holky si zatím drží zdravíčko, což je úplně fajn a uvidíme, jak to bude pokračovat všechno dále, jak se bude situace vyvíjet a pochází z chatové osady vlastně na Rakovnicku, kde se zdržovala parta kočiček a v průběhu let k nám přicházela vždycky nějaká ta vlnka kočiček z té dané lokality, takže se to jakoby točilo a tak dále. Chodili hodně ty mladé kočičky do původního rakovnického, dnes strašeckého depozita. Tak jenom, abyste věděli, jak ten vývoj událostí šel, jak to všechno probíhalo a tak dále. Hele, Vriky je zaujatá, kouká vedle do hlavní kočičí skupiny. No takže my se loučíme, tady sestřičky, loučíme se, Šišunka i Kačka vám posílají velký pozdrav. Mějte se krásně a holky se vám zase ozvou, to je jasná zpráva, jasná věc.